Typující Sedláček. No a padla tam, kam měla. Překvapilo to úplně všechny, možná i samotného. Kalvák to zkoušel překvapivě na hranici 16, ale balón zachytil Trubač. On se tam uplatnil. A tohle je nadějné pro Něnka, kterému běží Cikalo. Cikalo mal tu. Náproto ten bytí rozehráli na krátko. Trubač teď posílá centr do pokutového území. Který má pozorovnou bilanci. Teď ale sledujeme Jasira k té bilanci ještě zápět. To do Kozáka, ale teď další dílka. Nejruša jako ještě. Patřek, on skočil na tu. Perfekcyjně Cikalo. Chýlbryk, strzał z dystansu! Umie po prostu Bielecki bronić 11. Čekalo na závěrečný hvizd, ale skláři neřekli poslední slovo. Doslova v poslední vteřině se stalo nečekané. Cikalo svým parádou